hezký čtvrteční večer vám všem, právě posloucháte Špínu na rádiu Wave, ač se to zdá neuvěřitelné, protože jsme otevřeli tenhle díl písničkou od Hany Zagorové Pofoukej mi jahody, a to si myslím, že se doposud ve Špíně nestalo a dost možná ani nestane. Od mikrofonu vás zdraví Petr a Judita, ahoj. Ale rozhodně tu nejsme sami, naopak udělali jsme to úplně obráceně, než to... Ani nejsme ve vlastním studiu vlastně. No právě, to my jsme nepozvali lidi k sobě, ale prostě navezli jsme se na návštěvu do studia Mr. Wombat a řekl bych, že 5 ze 7 lidí z kolektivu tady je s námi hned na začátek a 2 jsou v zastoupení, teda papírovým takovým. Tak já bych na začátek poprosil, abyste se všichni představili. Ono to bude znít dost dobře. Nejvíc lidí ve Špíně, co kdy bylo. OK, tak čau, já jsem Bára, já jsem jediná holka ve Wombatu a jsem produkční grantařka a Láďa mi občas říká, že jsem Wombatí máma. A jako Wombatí máma držíš ještě někoho, kdo tu není, jo, osobně? A tady držím Koníka, což je náš mistr Páječ, který se stará u nás o workshopy a opečovává naše kabely. Já jsem Láďa a já jsem tady zvukař ve mistru Wombatovi, stejně jako další 4 kámoši, kteří se ještě budou představovat. Jo, já jsem Martin, jsem taky zvukář. A ty se staráš o workshopy. A starám se o workshopy teďka s Vojtou. Já jsem Vojta, taky se starám o workshopy, taky jsem zvukař a píšu maily, odpovídám na maily. To moc dobře. To je důležitá funkce. Já můžu potvrdit, odpovídáš i na zprávy třeba na Messengeru nebo tak, mě si odpověděl. To je pravda, ano. Díky Takže tomu jsme to mohli zrealizovat, tohle setkání krásný u vás doma. Ale nejsme u konce. Čau, já jsem Honza a jsem taky zvukař a zároveň takový údržbář, vyměňuju žárovky a různý další věci, které se porouchají ve studiu. A na klíně držím Davida, který je taky zvukař a momentálně je v Salzburku, takže tady s náma nemůže dneska být. Jo, a má na starost nástěnku, kdyby. Jo, to je pravda. Tak i nástěnkář, to je výborný. Tak to bychom měli k tomu představení, ale je potřeba doplnit ještě, kdo vybral tu písničku a jak je možný, že na tomhle jste se shodli všichni, co tu jste dneska. No dobře, tak to asi musím vysvětlit já. Dobře, Honzo. No to je tak, že já loni v létě jsem se dozvěděl úplnou náhodou o této písničce a dal jsem si za cíl, protože to je úplně skvělá písnička, že z ní udělám hit loňského léta, což se mi částečně, myslím, podařilo. Hrál jsem ji úplně všude, pouštěl jsem ji všude, nutil jsem ji všem DJům, kteří někde hráli. A mám velkou radost, že jsem ji teďka procpal až na Radio Wave, což je podle mě velký win. To určitě je a ne, ty jsi mi teda řekl v soukromí, že je to nejbizarnější text možná, nebo nejhorší text. No, obojí, bych řekl. A nebo jsou tam hloubky, které ještě je potřeba objevit? No, jakoby hloubek to má spoustu, podle mě. Zároveň je to znělka k dětskému seriálu, což se, jako ten text zní trochu vlastně perverzně, když se o člověk možná poslechne na první dobrou, ale není to tak, je to vlastně písnička k pohádce a z nás jediný, kdo tu pohádku celou viděl, je Vojta, který by možná mohl vysvětlit, ale... Ne, já to nechci vysvětlovat, já chci, jako, aby každý jakoby si ten pain prostě prožil sám. Jako, a podíval se fakt na, jakoby, na celý ty 3 asi hodinový díly prostě v kuse tady té pohádky. Mm-hmm. To má 3 díly? To má 3 díly, no. Ale jako naštěstí tu pointu Pofoukej mi jahody pochopíš hnedka po tom prvním, myslím. A vlastně jedině Honzovi to nedoporučuju, protože mu to zkazí to kouzlo. No, jako totálně, ne, já se na to dívat asi nebudu, no. Ať se na to nedívá. Posloucháte Špínu na rádiu Wave, která tentokrát vysílá ze studia Mr. Wombat a právě tady s 5 členy tohoto studia jsme se dneska sešli a povídáme se o tom, jak studio vzniklo a bavili jsme se o jejich začátcích. Tak už jsme si nastínili teda, jak vznikl ten název i že vlastně původně to bylo především prostor k tomu, aby se měl kam dát klavír. A vlastně jakoby jak probíhaly celý ty začátky, co jste třeba pořizovali jako první, jak jste jakoby na to šli, jaká byla jakoby ta praktická cesta k tomu jakoby vybudovat tady ten prostor, ve kterém sedíme právě. Jako mě přijde dobrý ještě doplnit pro ten začátek, že tam to ještě popoháněla nějaká touha, krom toho teda klavíru, jako vytvořit si fakt nějaký prostor, kde se budeme nějak jako moc fakt svobodně potkávat nad tím zvukem, protože hodně těch prostě studií, co existují, nebo těch prostě prostředí, kde se člověk může naučit o zvuku, jsou buď jako nedostupný jako finančně nebo kapacitně a je to fakt jako takový často až jako exkluzivní prostředí a my jsme byli fakt takový jako
obyčejný prostě košťata, který jako tyhle prostředky neměli a chtěli se to naučit. A to, jak jsme nějakým způsobem se spojili, tak nás vlastně hrozně jako popohánělo i motivovalo a přirozeně se na to jako nabalovali vlastně jako i ty lidi, což podle mě bylo jako vlastně hrozně zásadní. A s těma lidma už pak nějak jako i přirozeně přicházeli ty jako ty materiály, kdy jsme společně jako dali to, co jsme nejdřív měli, a pak jsme postupně jako začali skupovat ty věci, co byly jako nezbytné, a to si myslím, že vlastně je i důležitá jako flow, která tam byla. Já myslím, že jako to množství těch lidí nebo ve vícero lidech jako něco takového vlastně demokraticky budovat je vlastně docela dost důležitý pro toho Wombata a taky proto, že se nám to podařilo vlastně poměrně jakoby rychle i jako s nějakýma malejma prostředkama tak nějak jako dohromady dát. Že já jsem třeba prostě léta vedl takový malý nahrávací studio v rámci Domu dětí a mládeže na Bílý hoře a vlastně jak jsem byl na to sám, tak mě to ani jakoby tolik nemotivovalo vlastně nějak to jako posouvat nebo vlastně nějak to jako zvelebovat. Takže tohle si myslím, je pro Wombata taky dost důležitý vlastně. Ta špína měla vždycky takový trošku jako návodnou rovinu v těch pořadech jako inspiraci, aby lidi něco dělali taky. V jakém momentě jste si řekli, tohle to už není jenom legrace, tohle už je fakt opravdu studio. Co jste, jakoby, čím jste byli obklopení z toho fyzického světa nebo z vybavení a co vlastně ve vás uzrálo, jako že už je fakt jako opravdu, už to není jenom, že si to chceme dělat pro sebe, ale chceme taky, aby to něco vytvářelo pro ostatní lidi. Určitě nebyl nějaký jeden moment tohle. A myslím si, že jako do dneška ten moment jako úplně ještě ani není, jako že bychom si řekli, jo, tohle je prostě jako studio, který prostě je schopný jako cokoliv nějak jako dát, jakýkoliv jako projekt bez toho, aniž by nevím, by nebyly jako nějaký třeba předpoklady od nějakých jako klientů nebo něco takového. To prostě byl takový jako postupný přerod, že se nám to daří dělat jako pořád trošku a trošku líp. Řekl bych jako tak nějak komplexně, nebo nevím, jak to vnímají ostatní, ale no, že pro mě třeba byl jakoby zásadní moment chvíle, kdy jsem byl schopný nahrát velkou kapelu naráz na vybavení, který jsme měli jenom tady, a nemusel jsem si popučovat po celý Praze hromadu mikrofonů a nemusel jsem zjišťovat, jestli mi bude fungovat můj počítač a schánět stativy prostě po celý Praze. To bylo takový jako v první chvíli, stejně jako ve chvíli, kdy prostě, nevím, jsme poprvé natáhli na záchod kabely, aby jsme mohli nahrávat kombo v izolaci. Tak to byla takový chvíle, kdy jsem si uvědomil, jo, jakoby teď vlastně najednou, ač máme všechno DIY, nedali jsme do toho vlastně skoro žádný peníze, nebo jakoby na poměry normálních velkých studií, jakoby vlastně nic, to je prakticky zadarmo tohle studio, tak prostě najednou zvládneme udělat věci, které se dělají jinde úplně stejně kvalitně. A to byla ta chvíle, kdy já jsem si to třeba uvědomil za sebe. A jak dlouho vám to trvalo v tom kolektivu dostat se do tohohle bodu? Tyjo, já bych si řekl, že třeba rok a půl klidně. Od té chvíle, kdy jsme třeba začali stavět stěny tady prostě a dělat akustické obložení. To samozřejmě neznamená, že jako předtím se tady nedělali docela fajn věci nebo nenahrávali fajn záležitosti, ale jako do té doby jsme jako neměli takovou nějakou tu jistotu, nebo jak bych to jako řekl, v tom takový zázemí toho pana Wombata, který je dneska. Jako jenom, abych to možná ještě doplnil, tak pro mě třeba vlastně nejvýraznější asi to bylo, když jako se začali ozývat lidi, nebo to nějakým způsobem to studio poznávat lidi, který jsem vůbec neznal a který prostě byl úplně z jiného kouta jako společnosti, tak to třeba pro mě byl takový moment jako wow. A nebylo to spojený hodně s Wombat Sessions? No to je možný, ale furt jako to je Wombat. No, o Wombat Sessions se samozřejmě budeme bavit a budeme se jim hodně věnovat, ale teďka je opět zase ideální čas na to pustit si další skladbu. Tentokrát tam máte Neres Johanka z Parku, tak kdo zatím stojí? Zatím stojím já a vybral jsem to vlastně proto, protože myslím, že ta česká tvorba je krásná a tady to je pro mě takový jakoby nedostižný benchmark vlastně, ať jako v nějaký jako textařině, tak i vlastně v tom, jak je to trošku jinak, jinakým způsobem zprodukovaný nebo i třeba nazvučený. Vlastně se tam používají jako jiný nástroje nebo v jiných jako referencích, než je člověk zvyklý. Tak teď si to pojďme ověřit, pokud to neznáte. Pro mě to byla taky jako poměrně nová věc, nová poloha Nerezu, kterou jsem neznal, Johanka z Parku.
Posloucháte Špínu na rádiu Wave, právě jsme slyšeli Neres, Johanku z Parku a bavíme se dneska s kolektivem studia Bombat. A vy už jste nakousli vlastně ty vaše live sessions, které tady podnikáte, o těch se budeme ještě bavit, ale co ještě třeba jiného se tady děje, na čem se podílíte, zmiňovali jste ty workshopy, ale nahráváte asi i něco jiného než kapely třeba. No, Mr. Bombat má totiž dvě takové jako zásadní polohy a jedno je ten náš kolektiv, který vlastně funguje tak, že si navzájem nějakým způsobem budujeme to studio, aby jsme mohli tady nahrávat kapely, podcasty, jakýkoliv jiný filmové záležitosti. A to je ta jedna poloha a ta druhá poloha je nějaká jakoby vlastně nezisková nebo až když se snažíme jakoby vytvářet tu komunitu okolo prostě jakoby zvukařskou komunitu a nějak to jako podporovat a hudební komunitu. A tam jsou vlastně dva zásadní projekty, které tu máme a jedno jsou teda Bombat Sessions, které asi lidi znají spíš a druhý jsou ty workshopy, kdy vlastně my vytváříme takovou jako, nevím, my tomu říkáme jak zvukařská zuška, aby to prostě bylo jako dostupný pro lidi, kteří nemají peníze a chtěli by zjistit, co teda ta zvukařina obnáší a naučit se něco, aniž by museli proto jakoby do toho investovat jakýkoliv peníze. Stačí prostě přijít na jeden den a vybrat si workshop, který se jim líbí. A to je, my tady budeme učit věci prostě. Jaký to měl dosah, když jste mohli teda, teďka to samozřejmě nejde nějakou dobu, ale když jste mohli ty workshopy pořádat živě, kolik lidí sem přišlo? Koho to vlastně, a jaký taky možná je to složení, koho co zajímá třeba nejvíc? To je hodně rozmanitý, protože ty workshopy jsou hodně různý, ale největší jakoby, no vlastně skoro vždycky jsme měli ty workshopy plný. Vlastně se nám od prvního workshopu nestalo, že by jako moc záleželo nebylo. Hodně jako na tom, jaký ten workshop to byl. Mm-hmm. Jakože některé workshopy, které byly takový otevřený, třeba jako základy nahrávání, jako úplně obecně, ty byly většinou hodně plný, nebo třeba základy jako práce s Abletonem. To jako mm-hmm. bylo vždycky mm-hmm. strašně populární. Tak to jako to se naplnilo vždycky, ale potom třeba jsme dělali takový víc vlastně užší jako, nebo specifičtější jako workshopy třeba jako dramaturgie zvuku ve filmu a tam většinou se to jako nenaplnilo úplně jako do nějakých a ta kapacita lidí. Je třeba jako 10 lidí, no. Protože to jsme si tak řekli, že je vlastně zvládnutelný, kdy my se dokážeme věnovat těm lidem ještě dostatečně individuálně, aby si z toho odnesli nějaký jakoby opravdu zážitek a aby si to vyzkoušeli, protože to je gro těch workshopů a ten koncept je takovej, že my si půl dne vlastně říkáme teorii a nějak se bavíme o tom, aby jsme všichni měli stejný základní bod, aby všichni věděli, o čem se bavíme. A to se většinou, jako některý lidi už spoustu těch věcí znají, některý neznají třeba vůbec, tak se tak jakoby potkáme na stejný úrovni, pak si dáme oběd a po obědě vlastně ty věci doopravdy děláme, jakože to zkoušíme. To znamená, že každý, kdo přijde na workshop zvučení živý kapely, tak tady máme kapelu a jdeme dolů do klubu, co je v Hybernský a tam zvučí každý z nich kapelu, má zvukovku s kapelou prostě. Takže proběhne 5-6 zvukovek prostě. Kapela je trochu smutná, ale všichni si užijou zvučení. A kdybych teda teďka začínal, měl bych zvukovku, jeden mic, kompa, kam až se s váma můžu dostat s tím lidem? Kam tak mě dovedete po té jako cestě domácího nahrávání? Ten začátek je určitě se podívat na naše teďka docela nový videa. Já na to trochu narážím, jsem se na to koukal, líbilo se mi to. Který vlastně, protože nemůžeme dělat ty workshopy naživo, tak jsme se rozhodli dělat takový krátký tutoriály, kde přesně se snažíme tady ten úplný začátek nějakým způsobem podchytit. Jo, je to asi o tom, jako, že jsme tady k dispozici právě k nějaký jako individuální jakoby, nevím, konzultaci nebo nějakým individuálním potřebám, což mi přijde taky hrozně důležitý, že prostě jsou lidi, kteří si seženou zvukovku, mikrofon a nepotřebují ani poradit a prostě to jako sázejí, ale spousta lidí, kteří třeba s tím víc bojují a myslím si, že tady jsme fakt jako všichni k dispozici se s těma lidma o tom bavit a pomáhat jim překonat ty začátky, které třeba pro nás bylo jako těžký nebo těžší překonávat, protože tady takováhle platforma jako nebyla vlastně. Já bych se jenom ještě rychle vrátila k těm podcastům a třeba i té filmové tvorbě, který tady nějak jakoby pokryváte, tak jsou třeba některé projekty, na kterých se podílíte, které vám přijdou opravdu třeba jedineční, nebo jakože máte opravdu radost, že to vzniká tady u vás? No, já mám radost skoro ze všech těch projektů, nevím, jestli jsou něčím jedinečný, ale jako jedem tady teďka hodně vlastně podcasty pro Alarm třeba, z toho mám velkou radost. Dělali jsme tu podcasty, nebo děláme pořád pro nějaký vznikající vlastně židovský takový komunitní centrum, co mi taky přijde super.
teďka Marty tady dělal něco pro Famu Fest, že jo, nebo tak. A všechny tyhle ty věci, vlastně já mám vždycky radost z toho, že si ozve někdo novej, kdo se dozvěděl od někoho jiného, že se tady něco takového dá nahrávat a vlastně, že se to takhle jako virálně šíří a nemusíme to nikde lovit a vždycky ty projekty jsou super a nejsou to nějaký strašlivý komerčárny, ale spíš naopak právě nějaký jako sympatický projekty, za kterým asi, což si myslím, že je důležitý, že vlastně za všem, co tady děláme, si nějakým způsobem stojíme. To si myslím, že je velká devíza třeba, za to já jsem asi nejvděčnější ze všeho, kdybych měl říct, za co jsem nejvděčnější u mistra Wombata, takže tady prostě není jediný projekt, za kterým bych se jako nestal. Že máme tak strašlivý štěstí, že nemusíme dělat vůbec žádnou komerční sféru a nic, co by nás nenaplňovalo jenom proto, že to děláme. A vlastně najednou člověku jakoby chodí do práce a nemá pocit, že je v práci, protože by to dělal i zadarmo vlastně. To nesmíš říkat. To je krásný to poslouchat. Já jsem úplně jakoby nadšená, takže i Špína vyzývá, pokud někdo budete třeba něco chtít, tak se ozvěte Wombatu. My se tady cítíme jakoby velmi dobře, takže můžeme jedině doporučit. Každopádně já to opět zaříznu s další skladbou. Nakopnu. Ale dostaneme se opět k rapu, protože tady na nás vykukuje Young Clean a Boy Life in European Union, což je, pokud se nemýlím, z loňský desky. Tak kdo si to vybral? Tak to je moje volba. A čekal jsem to. Což je samozřejmě trochu, asi zní to prvoplánově, ale zároveň se mi líbí, jak nějakým způsobem je fakt i naše parta jako hodně různorodá. Tak jsem chtěl podpořit jako různorodost toho playlistu, tak jsem si chtěl dát něco, co je asi pro mě takový specifický a dal jsem prostě svoji oblíbenou písničku z mě oblíbené desky. A to já jsem vždycky ráda, když někdo vybere Young Clean. Takže Young Clean a Boy Life in European Union. Posloucháte Špínu na rádiu Wave, právě jsme slyšeli Young Leana a stále se ještě bavíme s kolektivem studia Mr. Wombat. No, já bych se rád ještě vrátil k Wombat Sessions, který asi zná většina posluchačů Špíny, protože tam je spousta kapel, který tak trošku jako ceníme a některý i dost tlačíme, ale přesto jsem si uvědomil, když jsem si ty videa prohlíd všechny, co tam je, že je tam určitý žánrový rozpětí, třeba od toho člověka krve přes přes samozřejmě nástupiště, pak k Amelie Sibě, že tam přeci jenom je nějaký jako nějaká poměrně velká škála. Podle čeho vybíráte, co vlastně tady chcete a co vás těší? Je to podobná hádka jako nad tím plejákem, nebo diskuze jako nad plejákem pro dnešek? Ne, je to tak, že my jsme, zároveň Wombat Sessions nedělá jenom nás sedm tady, jak tady, jakože, co vlastně děláme mistra Wombata, jakož toto studio, ale máme širší tým, kde máme další čtyři kameramany, střihačku, zároveň to s náma dělá Betty Suchanová, která nám dělá ty animace a vlastně nám dělala i logo mistra Wombata, je taková naše jako grafička. A všichni tyhle lidi dostali vlastně na začátku, jsme si udělali nějakou schůzku a řekli jsme si, že prostě všichni dostanou možnost, protože všichni dělají zadarmo a dělají to pro radost a děláme si to hlavně proto, aby jsme měli hezkou neděli, tak dostanou možnost v tom mít slovo. Takže máme jako velikánskou tabulku, kde hlasujeme a skrze tohle z toho hlasování vlastně já potom, protože mám zrovna na starost Wombat Session, my každý máme nějaký úkol, tak jak prostě Honza je údržbář, tak já mám na starost Wombat Session. A tak potom jakoby oslovuju a vybírám, jakoby ozývám se těm lidem, kteří v té tabulce jsou nejvejš a všichni, včetně kameramanů, v tom mají slovo, aby nás to všechny bavilo. Když se tady potkáme v tu neděli, tak aby to byla radost a nebylo to vlastně jako, že musíme natočit něco, co si někdo vybral a ostatních šest lidí to vlastně nebaví. Ale zároveň to má i ten kontext, že se snažíme i tak trochu volit ty kapely podle toho, když jim třeba vychází deska nebo vychází něco nového, aby to bylo vlastně v tu danou chvíli aktuální. A to je vlastně, pravda. No. Aby jsme pomohli ty kapele co nejvíc, co můžeme, aby prostě jsme jí dali možnost. A snažíme se taky kombinovat i nějaký jakoby v uvozovkách jako slavnější kapely s nějakýma třeba, který napak my chceme jim pomoct, aby slyšelo víc lidí, aby tam nějakým způsobem bylo tohle jako i vzájemný, jako posouvání se. A ještě k tomu i kombinovat vlastně i ty žánry, jako nějakým způsobem dramaturgicky. Ne vždycky se to úplně daří, ale K tomu mám samozřejmě otázku, jestli se sem třeba někdo chce vmezeřit a vy třeba máte potom nelehkou situaci, kdy musíte říct ne, tohle to ne, už se vám to stalo? Jakoby a co by rozhodně nemělo být? Prvním roce Wombat Sessions asi každý jako měsíc přišlo třeba 10 mailů
tady ohledně tady toho, že přesně, že někdo po nás chce, aby jsme jim udělali wombat sessions od velmi takových skromných pouš jako takový, hele, půjdeme to dělat u vás 3. 5. Dáte to. No. To byl hybop, teda pravděpodobně. Ne, to byla nějaká hrozně něžná písničkářka, ale byl to její jakoby nějaký management nebo něco. Už se ani nepamatuju, kdo to byl. No a co by bylo to ne? Co rozhodně ne? Co bychom jako neudělali v Wombat Session? Komu bychom neudělali v Wombat Session? Tak já bych třeba neudělal Ortelu. Ale tak je to fakt, jak prostě, to se prostě jako nějak samo podle mě jako vyfiltruje z toho hlediska, že prostě to je ta kapela, nebo nějak se v ty kapele zrcadlí podle toho, jakoby, kdo nám je v ozovkách příjemný, nebo kdo nám sedí. A takže jakoby to, co to ne, jsou ty kapely, které prostě nám jako nesednou a které jsou mimo to naše jako naše pole, nebo tak to, jak funguje. No, možná, no. Že ne, že nám nesednou, ale že prostě jako je 100 kapel, které nám sednou víc, jako než tahle ta zrovna, co se... A ještě neznamená, že nám ta kapela nesedla před rokem, takže teďka jakoby to neznamená, že si ji nevozveme. A do té tabulky se zároveň ty lidi můžou dostat prostě jak tak, že mě někdo z nás slyší na koncertě nebo se s nima zná, ale i tak, že nám prostě napíšou na e-mail a my si je tam zadáme a řekneme jim jasný, teď jste v tabulce a jakoby očekáváte, že se vám jako nejspíš neozveme, protože je tady dalších 200 kapel, ale je klidně možný, že jo, protože třeba už jsem podle jakhle objevil nějaký kapel, který jsem vůbec neznal a přišlo mi to strašně krásně, říkal jsem si, ty bláta, vůbec neznám, jak to možný. Jo, a to byly třeba ty, co nám prostě jenom napsali a vlastně takovým způsobem, takže se to dá, no. A já do toho opět teda vstoupím a zase si tady přetneme trošku to povídání o těch session další skladbou, která je trošku takovej ruční granát hozený do špíny, protože úplně poprvé nám tady zazní kapela Tokyo Hotel a jejich ikonická skladba Durkden Monzun. Tak kdo zatím stojí? Jako... Zatím stojí David, ale jako odvažuji se to za ně nějakým způsobem interpretovat. A to myslím si, že jako jsme vlastně stejná generace, jak to pro nás prostě hodně taková jako ikonická skladba, vzhledem k tomu, že to byla vlastně první taková jakoby teenage kapela, která fakt byla jako výrazná a myslím, že je hrozně důležitý si uvědomit, že vlastně i takovýhle žánr člověk jakoby poslovou, ač nebo nějakým způsobem jako... Ač nechce. Budou, ač nechce. A musí člověk prostě přiznat, že jako si tenhle si jako písničky zpívá a je dobrý občas vytáhnout a jako poslechnout. Myslíš si, David zpívá Tokyo Hotel? Já jsem si to zpíval teďka po tom pick-upu poslední 3 dny. Že to je třeba něco třeba pro mě jako Linkin Park nebo něco takovýho prostě. Jako... Nebo i jiný věci ještě, já nebudu snad ani jmenovat. No teď no, si to pojďme si ověřit, jo, jestli to, si u no, toho všichni ne, zaspíváme Tokyo Hotel Durkden Monzun. Posloucháte Špínu na rádiu Wave, to byly Tokyo Hotel a Durkden Monzun a dnešní špína s osazenstvem mistra Wombat už se nám pomalu, ale jistě chýlí ke konci. A já se ještě rychle vrátím k těm živákům, jestli v rámci těch sessions není třeba taky nějaký technický limit tady třeba pro hlučnější kapely, nebo vy se jim jakoby cíleně vyhejbáte, protože když se člověk podívá na všechny ty sessions, tak to jsou většinou nějaký jakoby klidnější i třeba jazzovější věci, písničkáři, kapela když, tak je to Dukla, která je prostě taky indie, není to nic brutálního, takže že třeba nějaký vole nebo nějaká taková. Bohužel jakoby zrovna teďka ten statement v ten moment, kdy ta špína vyjde, bude už jako neplatný. Výborně. Že jsme udělali teaser nějaký. Yes. Teď 15. bude vycházet session s kapelou Or, což je asi nejhlasitější session, kterou jsme tu měli. A nikdy jsme se tomu nevyhejbali, jenom to nějak nepřišlo na přetřes. A prostě naši kamarádi a spousta věcí, co nás baví, tak prostě mnohem dřív se k tomu dostali lidi, co nemají kapelu, která je tak strašně nahlas. Nebyl to žádný záměr. Ale rozhodně jako si myslím, že se 100% nevylučuje, že bychom tím směrem třeba nešli, nebo že takový kapely nebudeme oslovat dál, jako já jsem třeba velmi pro. Já jsem určitě pro. Nakonec bych ale rád se ještě vrátil přeci jenom k Báře a k její práci, protože my se tady bavíme spoustu času o nahrávání, o těch procesech, o kontaktování kapel a tak dále, ale někdo tomu taky musí krýt záda, což by si mohla Báro dělat jako asi leckde i jinde tuhle tu práci, ale vybrala si
práci s tímhletím kolektivem, který je All Male Panel, což musí být taky někdy složitý. Proč jsi se rozhodla tímhletím směrem? A jsi s tím spokojená asi? Jo, jsem strašně moc spokojená. Já jsem hrozně ráda, že mám Wombaty ve svém životě a dostala jsem se k ním, takže jsem potkala Láďu, který mi po pár měsících, co jsme se znali, zavolal. Hele, Báro, nechceš nám dělat produkční? No a pak skrz to jsme se dostali k nějaký užší spolupráci. A já to zároveň neberu úplně tak, já mám i jiný práce jako v produkci a ani tady to neberu jako tak moc jako práci, spíš jako radost ve svém životě, že mi to dává smysl. Zároveň jsme se pak s Láďou dohodli, že začneme společně vlastně schánět finance na ty Wombat Sessions, aby to bylo nějakým způsobem jako udržitelný do budoucna. A tím, že to člověku vlastně dává hrozný smysl a ty lidi má rád a snaží se jako posouvat tu tvorbu dohromady s tou kapelou, tak se mu i dobře píše o tom. A vlastně celkově je to hrozně smysluplná věc a zároveň kluci jsou fakt super kámoši, takže proto to dělám a proto jsem si je vybrala. To, co vás čeká v nejbližší době, aspoň co se týče Wombat Sessions, jste už stihli prozradit, ale to, co musíte prozradit na úplný závěr, ještě kdo vybral finální skladbu od MF, tolik dechů teda taky nebejvá ve Špíně běžně. To jsem byl já, Láďa, a je to moje taková oblíbená písnička, která když by se někdo zeptal, co jako netradičního, nebo co prostě bych si pustil. A zároveň rád, mám rád kapely, kde je hromada dechů, které nejsou dechovka. A tak to je ona, to bych vždycky jakoby zvolil, protože mám pocit, že ji hodně lidí nezná. A ta kapela vlastně tohle ani nehraje. Tak my vám, Juditou, moc děkujeme, že jste nás pozvali k sobě domů. Bylo to s váma moc milý. Přejem všechno dobrý do toho, co chystáte. Ahoj. Děkujeme. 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 Špína. Špína. Na rádiu Wave.